Čau, já jsem Kán, který to vás u nového videa, no a dneska se mrkneme na Food Birthday Team 2. Jak jistě víte, tak nám vyšli jak noví hráči, co se týče normálního toho proma, no takhle, co se týče současnosti, tak nám vyšly ikony a ty ikony, které stojí opravdu za to. No ale my začínáme u těch hráčů, co hrajou v současnosti, a tím prvním je Simon Kjær. Doufám, že ho čtu správně. Ta karta vypadá docela zajímavě, je to lengthy stopper, jenom co se mi tady nelíbí, tak on má velký ten rozstřel u té rychlosti, což vy víte, že já u těch stoperů moc nemusím a tady se mi to opravdu nelíbí. Je ale lengthy, má solidní defending, ty defenzivní staty jsou jako parádní, má 190 cm a vypadá velice dobře. Jakoby za 20k za zkoušku, proč ne? Hele, za zkoušku, proč ne? Přemýšlím, že bych ho zkusil místo toho Tomoriho, který já hraju na RTG, protože si myslím, že ty defenzivní staty plus ten physical, který on má, tak by mohl určitě v něčem být dobrý. Jako další je tady Piero Hincapié, který má pětkou slabou nohu. Je tam myslím v úkolech. Je v úkolech, který je tam něco s Bundesligou, takže zase kartička zadarmo. Má CBčko, LBčko a LVBčko. Má 8-8 pace, 8-7 defending. Ta karta asi jako dohrátelná úplně dvakrát není. Není nějak rychlej na beka. Na stopera je to trošičku lepší, a tam zase trošičku pokulhává ten defending. Plus ten physical na toho stopera není úplně optimální. Ale jako 8-7 zadarmo, já jsem zastánce toho, že každou kartu, která je v úkolech, tak dělat, protože prostě je to rating zadarmo a vždycky se ta karta do toho SBC bude hodit. Byl tam i ona, na kterýho jsem skipnul, protože prostě golman, nevím co k němu říct. Každopádně další je tady Anthony neboli Fidget Spinner, můj milovaný Anthony z Manchester United, který má 5-5, mám v plánu ho pořídit, uvidíme, jak se bude vyvíjet jeho cena a jaký na ně budou recenze, ale rád bych ho tam nějak dal. Anthony teda 9.7 pace, má 9.9 akceleraci, 9.5 sprint speed, agilita 9.6, balance 8.9. Jediný, co je špatný, tak má to long passing, to se mi nelíbí, ale má teda i trade na outside foot, což je trivela, takže si myslím, že by to mohlo být velice solidní. Ale jako, ještě se mi nelíbí ty reakce 7.8, to se mi nezdá, že by mělo být úplně nějaký extra dobrý. A composure má jaký? Composure má 84, jo, ok, composure Anthony 84, 5-5, hele, explosiv, já si myslím, že vyzkoušet bychom ho určitě měli a asi to dopadne, takže ho i vyzkoušíme. Jako další Stefan El Sharawy, který má 9-4 pace a má 5-3 El Sharawy s pětkovýma skillama, se vrací, má trade na finesu. Možná by mohl přijít na RDčko, protože tam vlastně jako někoho hledá místo Ribéryho, akorát škoda, že nemá trade na trivelu. Nevadí, já si myslím, že i tak by nějakou mohl trefit. Agilita 99, balance 92, El Sharawy bude takový ten malej, mršnej, nepříjemný hráč, který bude velice, ale velice nepříjemný. Takže El Sharawyho bych mohl zkusit na tom RTG a mohli bychom natočit nějakou recenzi, protože si myslím, že El Sharawy by tam pořádně padl do toho týmečku. Jako další Timo Werner, čtyřkový skilly, pětková slabá noha, to je na Wernera docela dobrý, kdyby měl ty pětkový skilly, tak to bylo insane, ale 4-5 na Wernera, který je takhle rychlej, tak to je jako velice solidní, stojí 355 momentálně, akcelerace 9-8, takže opět bude zdrhat neskutečně. Má dobrý reakce, agilita balance, tak jako na hroťáka, tak jako normální, shot power 9-2, long shoty 8-4, nějaký trade tady nemáme, žádný trade, dlouhé nahrávky 7-1, krátké 90, jako když bude hrát hrot, tak tam ty dlouhé nahrávky asi nepotřebuješ, takže to je jedno, ale myslím si, že si u někoho z vás v týmu místo určitě najde. Alex Tejes, 5-3, je to vlastně takový, jakoby, a vyšel ten Aleksandr, že jako vyšel Alex Tejes, a teď on koho udělat, jako je tam rozdělen prostě ta italská liga a tady to je španělská liga, já si myslím, že ten Tejes je lepší než ten Sandro, protože Tejes se můžete prodat a ty staty vypadá jako fakt parádně, ještě má trivelu, jako Tejes vypadá fakt velice dobře a to bych chtěl taky vyzkoušet, škoda, že tam nemám nikoho z té španělské ligy, protože tady ta karta se mi velice líbí, dobrá akcelerace, dobrý sprint speed, dlouhé nadávky 8-7, krátké 8-8, centrování 9-2, defenzivní staty taky parádní. Jako Tejes bude velice dobrý, 146k, to je velice dobrá cena, Tejes podle mě bude jakoby trošičku metička, ne? Tejes je tak trošičku metička a toho taky nějak musím vyzkoušet, teda nevím, přes koho budu linkovat, když nikoho nemám, ale jako rád bych ho vyzkoušel, Tejes. Dalšího tady máme předražený SBCčku Nkunka, který se naprosto nevyplatí, tady je ta karta z toho World Cupu, která spadla snad na 2-4 mega, tak hnedka vystřelila na 3 mega, jakmile vyšel tady ten, protože se čekal, že vyjde lepší Nkunku. Má teda CSkou fotku, ale tak všechno, má 5-5, ale ta karta měla být daleko lepší, si myslím, za tuhle cenu. Čekal jsem, že bude ta karta lepší, bude stát třeba 2 miliony, ale když ta karta z tady té fázy hry vypadá takhle, má 8-9 rating a ty staty jako nic moc, když to porovnáte s tady tou kartou, čekal jsem, že to bude podobný nebo aspoň trošičku lepší než tady ta jeho World Cup karta,
což se ale nestalo a ta cena je za to přemrštěná, takže bych ho nedělal, ale samozřejmě záleží na vás, tady to je můj osobní názor a prostě Nkunku SBCčko bych nedělal, protože 1,2 milionu skoro je opravdu hodně za takovou kartu. Mats Hummels 3-5, jakoby on má rychlost, má defending, bude lengthy, ano je lengthy a já se bojím, že tady to bude přesně ten typ stopera, přes který ho jen tak neprojdeš, jo? Protože on jako 8-4 pace řekneš, ale on jak je obrovský, tak ten Hummels bude všechno zachytávat a bude to přesně ten stoper, proti kterým budeš velice nerad rád, takže musím říct, že Hummels má docela hratelnou kartu a fakt se bojím proti ní hrát, no takhle, bojím se proti němu poprvé, jak nastoupím, takže to fakt bude jako nějak mega OP, protože statově tak vypadá, že by mohl být mega OP a má potenciál stát se velice dobrým stoperem in-game. Bruno Guimarães, jedno z nejlepších CMek asi dekon v Premier League, protože má pětkový skill, trojkou slabou nohu, má outside foot shot, takže má hezky pěkně trivelky, je to pravá, když koukne na ty střely, tak má takový, že bude mít ty padavý trively, který ty golmani neumí moc jakoby chytat. Má krátké nahrávky, 96, dlouhý 95, je obratný, má dobrou reakci, dribbling úžasný a ty defenzivní staty, kromě toho hlavičkávání, má prostě úžasný, takže já si myslím, že tohle je, no tak to je totální meta, Bruno Guimarães jako je totální metička, jsem zvědavý na to, jaký bude a jako, když vidím ty karty, tak si říkám, abych nepředstavil jako celý tým, abych prostě celý main nevypadal za chvíli trošičku jinak. Vinicius Junior 5-5, 9-9 akcelerace, 9-9 sprint speed, jako té kartě není co říct, já Viniciuse chci, jediný co je tady špatný, tak je, že má kumpu už 83 a to není úplně dobrý, protože doufal jsem, že bude mít třeba aspoň 90, že mu to trošičku jako zvednou, bohužel se tak nestalo, jinak ta karta Viniciuse vypadá opravdu lahodně a jo, pro něj si tam místečko určitě najde, protože mě dlouho vadí už ten Neymar, který ho mám, takže Vinicius si myslím, že tady zaujme místo toho Neymara. No a jsme u ikonek, první je John Barnes, který má pětkový skill s čtyřkou slabou nohou, ta karta s těma pětkovýma skillama najednou vypadá trošičku líp, i když je to pořád John Barnes, který, no nic special, ale mohl by být velice zajímavý a mohl by to být sranda, třeba to je něco jako podobně jako Ian Rush, jo? Nehratelná ikona, jednou dáš pětkový skill a ta karta vypadá velice solidně, ale nevím úplně, co si o tom myslet. Myslím si, že ta karta za těch 281k tomu asi odpovídá. Do nějakého slabšího týmečku, tak tam bude hvězdou, ale do těch lepších týmečků to úplně není, protože přece jenom podle mě in-game nebude působit nějak extra dobře, každopádně má jak finesu, tak trivelu. No, vypadá zajímavě, má i dobrý composure a John Barnes, no hele, jestli ho někdo budete mít, tak mi napište do komentářů, jak vám hraje, ok? Jako další Marcel Desailly, který má pětkovou slabou nohu a stojí kolem milionů, má výborný defending a Desailly už takhle OP, jak se měla ta jeho karta, dostal plus 2 defending, jo, plus 2 defending, plus 2 physical, plus 1 pace, no zajímavý, ta karta Desailly je velice zajímavá, ale já tam mám záluzk na jinýho stopera, sice nevím, kde bych na něj teda už vzal, ale mám tam záluzk na trošičku jiného stopera a to se hnedka za chvíli dozvíme, kdo jim bude, ale předtím ještě Wayne Rooney, který má neskutečnou kartu, protože dostal pětkový skilly. Wayne Rooney má outside foot shot a bude mít neskutečný shot power, je tomu tak a já si myslím, že na RTGčku prodám všechno, abych měl Wayne Rooneyho na hrotu, jako mít tam duo Kaká Wayne Rooney, Ježíši Maria, to bude něco neskutečného a Wayne Rooney prostě musí přijít na RTG minimálně a potom do United týmu s pětkovýma skillama Wayne Rooney, to tam prostě nemůže chybět, já se na něj moc těším, ta kartička vypadá velice suprově. Jako fakt paráda, Wayne Rooney, těším se na tebe, brzo ani taky vyjde testování, teda pokud nějak na RTG našetříme coiny, ale já si myslím, že to zvládáme nějak v pohodě a Wayne Rooney se koukne do našeho RTG týmu. Dále tady Sebastian Veron, taky hráč Manchester United, bývalý samozřejmě, ta karta má pětkou slabou nohu, má dobrý krátký dlouhý nahrávky, jako jinak to je všechno, není to ani jako nějak extra obranář, není to ani jako nějak extra hráč dopředu, je tam vyloženě o těch nahrávek jenom, a má celkem slušný dribbling, ale to je fakt tak všechno. Asi bych do Verona úplně nešel, nekupoval bych ho za těch 320k, tam najdete i lepší basic karty nebo nějaký promo karty lepší. Veron úplně není metička a neinvestoval bych do něj coiny. Patrick Kluivert, který má 4-5 a ta karta, bohužel, jako kdyby mu dali ty pětkový skill, tak by to bylo zajímavý, ale není nějak extra rychle, jako má 90 pace, jo, ale není nějak extra rychlej, dobrý zakončování, ten dribbling už nic moc, přece jenom je docela velký, má power header, má outside foot shot, takže opět trivelka, můžeme vidět, že to shoot power 9-4, ukaž mi ty hlavičky, 96 a jumping 93, jako na hlavičky bude dobrý ten Kluivert, ale úplně zase není toto pravý ořechový a já bych ho asi do týmečku nedal. No ale jdeme trošičku na lepší karty, protože tady to je Kaká, který má 5-5, od té svý prime karty, kterou máme na RTG, se liší
plus 2 driblingem, plus 2 defendingem, plus 2 fyziklem, plus 2 nahrávkama, plus 2 shootingem a plus 1 rychlostí. Jako, myslím si, on měl nějakou už kartu, měl nějakou Moments kartu dřív. No to bylo Icon Moments, si myslím, něco takového, a tam měl taky 5-5, pokud se nemýlím. Nebo neměl, já si jako nejsem jistý, já potom měl 5-5. A tady to bude možná něco podobného jako právě v té dřívější FIFA. Ta karta, když vidíte ten dribbling, agility, balance, reakce, jako všechno to vypadá v topu úplně. Mají composure 9-6, finishing 8-7, jako ta karta odehraje hrot kamko i krajní kamko, traity má jaký, on má jenom finesu, nemá outfit fůčet, jo, ok, takže s ním jenom teda technický střel, ale podle mě nějaká ta trivelka by mu tam padla. No a tohle to je hlavní hvězda tohoto proma a tím je Eusebio, který má 5-5, neskutečně obratný, malej, mrštnej, rychlej, zakončování, neskutečný, ty tady se to mrknete, ježiš, to je něco úchvatného. Původně jsem si říkal, že pokud by stál po 10 mega, tak bych koupil jeho, ale bohužel po 10 mega nejde, takže bohužel Eusebia nepořídím, protože prostě na to nemám, no, kdybych prodal plně celý tým, tak bych na to neměl, protože tam mám nějaký neobchodovatelný kartičky a nevyzbylo by mi na to, takže Eusebio bohužel rip, ale jako ta karta je krásná, doufám, že si s ní někdy zahraju, chtěl bych to koupit i potom v budoucnu, plně i přes tocky, Eusebio bude jeden z těch nejlepších útočníků, co tam ve hře vůbec bude, takže Eusebio, parádní karta, jsem rád, že EA dala Eusebia, který má 5-5, protože ho udělali hratelnýho opět, Eusebio je super karta, ale to si, jelikož neměl ty pitkový skly, no poslední ty ročníky, jelikož nemá pitkový skly, tak moc nebyl hranej, ale tohle z toho přivedlo Eusebia zpátky do mety. No a koukáme se asi na nejlepšího stopera ve hře, protože má 97 defending, už velice pěkný pace na stopera a jako ty staty u toho bránění, to je neskutečný, má hezký rozptyl tady u té rychlosti. Reakce 98, jo, jediný co tady problém, tak má agresi 82. No to je napadání, že 82, pokud se nemýlím, no já tako nevím, jak je to v té češtině, prostě aggression, takže to prostě, já nemám, jak je to v češtině přeložený, ale prostě to je jakoby, jak nabíhá do těch soubojů, že jo. Zase je to dobrý, no dřív to bylo dobrý, že nespůsoboval penalty, ale myslím si, že letos to není tak zapříčinění, že díky tomu, když máš velkou tu agresi, takže ty hráči jsou víc agresivnější a že faulují víc jako na penalty. Že no takhle, že víc jako faulou i ve vápně, ale myslím si, že to je jediná ta kaňka, že prostě má 82 tady ten stat, jinak ta karta je naprosto insane a Maldiniho taky nikdy musím pořídit, protože to je jako naprosto parádní kartička a samozřejmě je to meta, největší meta a musíme si ho vyzkoušet. No a tohle bylo pro dnešní video všechno, napište mi, koho jste pekli nebo koho hrajete, kdo vám hraje dobře, video určitě lajkněte, protože mi tím moc pomůžete, brzo se vidíme do dalšího videa, je to zase světlo, nedá se nic dělat. Prostě takhle, to si to takzvaně ukončilo to video dřív než já, tady se mějte hezky a čau.